Celé vás vítám na kameru. Je mi ctí poznat všechny chodby. Poznejte další. Můj věrný přítel Lance. Sejmete si zájem. Proč byste měla mít tak? Jo, určitě. Jo, anebo je vemu z účtu. Já moc nemluvím, protože nahrávám ty bubáky, víš, že tam moc nehulákám. Aha, jo, tak jo, papa. Ahoj. Ale proč to nepoznáš vlastní sestru? Přeci Morgana přijela sem na